součástí chorovského týmu. A soutěžit se může maximálně ve dvojicích. Maximálně. A minimálně samozřejmě v jednici. Soutěžící budou porotou bodování od 1 do 5. 5 je samozřejmě nejvíce bodů. Takže, seznam je tady před námi. Tak, dobrovolník. Máme nějakého dobrovolníka? Potřebujeme zapisovatele. Ano. Někdo se hlásí dobrovolníka. To je tvůj problém. Můžeš si i sednout. Děkuji. Dobrý den. Tak, pořadí necháme zcela náhodně, nebo má porota nějaké přání? Chce někdo snad dobrovolně začít? Teď je bytý poslední. Taky to nepochopili, že tady je. Co se vám tu stalo? Čau, to jako nic moc. Ten náš trenér, Marián Michálek, už na to kašle a považuji o přestupu a už jsem o tom mluvila i s Wolfem Trankem. No, já především na větší podobně, on totiž jako přezi na ten hrozně pije. A já jsem se s Martinem nemusela a ten mi řekl, že mě rád pustí za tyto okolnosti. Ty, a víš tak jako kam bychom mohli v Praze jít hrát? No, v jednom týmu blízko Chodovský rotundy. Jo, to je ten tým Katky Neumannový, ty jsou strašně namakané, oni běhají v létě, v zimě. A myslím, že jezdí na soustředění do toho jejího penzionu na Šumavě. Jo, myslíš penzion Šípková Ruženka? Jo, to je on. Ty, a jak se dostanu na tu Chodovskou rotundu? To musíš metrem. Ne, co to je, to v Ostrově nemáme. To je takový podzemní vlak. Aha, no, my se to vždycky na trénink fáráme na šarně. No ale ještě o přestupu uvažuju jako 2 spoluhráčky. To ty určitě budeš znát, to je nejvíc trestaná hráčka extraligy. Daniela Mižurková. A s ní bych chtěla odejít i Karla Vařečková. Já jsem si nerozdám. No, tak já to kterou znám už léta. Elišku Farmanovou.